Vážení spoluobčané, přátelé, na prahu roku nového je obvyklé a zcela určitě i potřebné ohlédnout se za rokem končícím a zamyslet se a pojmenovat vše významné, co se v tomto období událo a co nás v roce příštím očekává. No a jak je již dlouhodobým zvykem, soustředím se nejprve na hospodaření v roce uplynulém. Rozpočet pro rok 2015 byl hodně specifický. Bylo potřebné řešit dofinancování projektu realizace nového vjezdu do průmyslového areálu Tomy křížením se železniční tratí v celkové výši více než 80 milionů korun, což nám samozřejmě nedávalo prostor pro další významnější investiční akce. Snad bychom mohli zmínit ještě revitalizaci ulice Nerudova, kde byl původní vjezd do Tomy, kdy jsme splnili slib občanům v této ulici, kteří byli dlouhodobě sužováni nadměrným hlukem, prachem a otřesy, které doprovázely nájezdy kamionů a dalších vozidel do areálu. V rámci této revitalizace byly rekonstruovány chodníky a nově vysazena zeleň. Z dalších investičních akcí bych pak zmínil výměnu zábradlí na mostě přes Dřevnici v ulici Nadjezd ve výši více než 2 miliony korun. Další finanční prostředky pak byly směřovány do oprav a údržby v oblasti školství, životního prostředí a oblasti sociální. Jak už jsem zmínil, vzhledem k výše zmiňované finančně velmi náročné investici byla další investiční činnost částečně utlumena a v tomto roce 2015 jsme většinu úsilí věnovali přípravě strategických investičních projektů obsažených ve strategickém plánu rozvoje města. Z těchto projektů lze zmínit například práce na projektu řešící zásadní rekonstrukci městské sportovní haly, která je již značně amortizována a neodpovídá dnešním standardům jak v oblasti technické, tak uživatelské, dále pak pořízení projektu dokončení protipovodňových opatření Laziště, kde po realizaci vznikne zóna pro možnou zástavbu až 80 rodinných domů, dále pak projekty stezek pro pěší a cyklisty, zabezpečující pohodlné a bezpečné spojení jednotlivých městských částí a napojení na páteřní cyklostezku od Rokovice Zlín a podél Baťova kanálu. V této souvislosti rovněž zpracováváme aktualizaci cyklokoncepce města od Rokovice. Z dalších projektů, které jsme zpracovali, bych zmínil vybudování nového zázemí pro školní družinu základní školy Tomáše Garrigua Masaryka pro 60 žáků. V sociální oblasti připravujeme projekt pro senior směřující ke zkvalitnění poskytovaných služeb, zázemí pro materiální vybavení a projekt zabezpečující výstavbu omezeného množství malometrážních bytů pro sociálně vymezenou skupinu občanů v městské části letiště. Snahou pro další období je maximálně možné, samozřejmě při vyhodnocení potřebnosti využívání dotačních možností. Vedle pravidelných a obvyklých dotačních titulů se město v nadcházejícím období bude ucházet i o dotace v rámci programu integrovaného plánu rozvoje území a místní akční skupiny Severní Chřiby a Pomoraví. Zde jsou projekty nasměřovány převážně do oblasti budování a zkvalitňování dopravní infrastruktury, a to ve všech městských částech. Jedná se o vybudování zastřešených zastávek městské hromadné dopravy, nových parkovacích míst, revitalizaci centrálních ploch na sídlišti Trávníky a další odstranění bariér pro zlepšení podmínek pro pohyb osob se sníženou schopností pohybu a orientace. Na posledním zasedání zastupitelstva města v prosinci 2015 jsme schválili rozpočet pro rok 2016. Je konstruován tak, že je vyrovnaný na straně příjmů a výdajů ve výši 300 287 840 korun. Ve struktuře rozpočtu jsme akcentovali zvýšené výdaje na péči o majetek města, tedy pro oblast oprav a údržby městského majetku, kde jsme v minulých letech zůstali hodně dlužní. Pravda, není to až tak mediálně výživné, nicméně je to více než potřebné.
Nelze do nekonečna realizovat nové a nové investiční akce podle zveřejněných výzev, které mají povětšinou nároky na další a další provozní náklady. Jsem rád, že většina zastupitelů chápe, že nelze dotacím přizpůsobovat plánování rozvoje města, ale že postup má být opačný, tedy nejprve definovat, co město potřebuje a podle takto stanovených priorit hledat dotační tituly. Přestože budeme znát přesná čísla až v měsíci únoru 2016, lze konstatovat, že rok 2015 bude z pohledu financí pro město rokem opět úspěšným. Rozpočet by měl skončit s přebytkem a zadlužení se významněji sníží. Na přesnější vyčíslení si však počkejme až do února 2016. Nejen penězi se měří míra spokojenosti a kvality života ve městě. Velkou roli tu hraje rovněž skutečnost, jaké podněty a podmínky vytváří město pro rozvoj občanských aktivit, o možnost seberealizace, a to například v oblasti kultury, sportu, vzdělávání. Snažíme se již dlouhodobě podporovat spolkovou činnost, která zmíněné aktivity nabízí. Vznik městské galerie společně s prostory v Otrokovické besedě dávají možnost k prezentaci výsledků výtvarných činností, fotografické tvorby či k zamyšlení nad historií města či regionu. Rovněž kvalita vzdělávání předškoláků, žáků základních škol patří k prioritám, kdy město přistupuje k projektům, které směřují k jejímu dalšímu zvyšování, a to nejen v Otrokovicích, ale i v celém regionu. Město rovněž podporuje školy, které sice nezřizuje, ale které mají sídlo v našem městě a jejich žáci jsou převážně děti z Otrokovic, a to je gymnázium, střední průmyslová škola, základní umělecká škola a základní škola praktická a základní škola speciální Otrokovice. Před několika dny pracovníci sociálních služeb oslavili 10. výročí komunitního plánování na Otrokovicku. Malá retrospektiva dala nahlédnout do desetiletí stálého rozvoje a zkvalitňování těchto služeb, na kterých participují stovky lidí z celého regionu, jak ze strany poskytovatelů, tak jejich partnerů, tedy obcemi v regionu. Kvalita komunitního plánování na Otrokovicku patří k nejlépe hodnoceným, a to nejen ve Zlínském kraji, ale v celorepublikovém měřítku. Rovněž ve spolupráci s partnerskými městy jsme se posunuli dále. Se Slovenskou Dubnicí jsme se nad rámec stávajících akcí dohodli na vzájemných výměnných setkáních seniorů, zástupců městských policií a dalších vystoupeních zástupců kultury na městských akcích. Další rozvíjení spolupráce s maďarským Vácem a polským partnerským městem Zavadskie jsou v jednání. V roce 2015 jsme poprvé organizovali farmářský den s očekáváním, jak bude přijat občany. Ohlas byl veskrze pozitivní a proto s jeho uspořádáním v roce 2016 počítáme. Nicméně, přiznejme si, nejsme město bez problémů. Přetrvává občasný zápach na bahňáku, nedostatek parkovacích míst ve všech místních částech, neohleduplnost některých spoluobčanů při rušení nočního klidu, venčení pejsků a uklízení po nich, leckdy používání zábavní pyrotechniky uvnitř sídlišť. Rovněž dlouhodobě usilujeme o zrušení zpoplatnění severovýchodní části obchvatu města, protože nám přivádí denně stovky automobilů středem města na Kvítkovskou křižovatku a komplikuje nám dopravu v této části města. Rovněž se nemůžeme smířit s neschopností odpovědných ministerstev zabezpečit rozhodnutí města prostřednictvím obecně závazné vyhlášky realizovat nulovou variantu hazardu v Otrokovicích. Přiznejme si, problémem je rovněž stavba skladu pneumatik realizovaná na hranici katastrů Otrokovic a na Pajedel. Abychom mohli s občany přímo diskutovat o problémech jednotlivých městských částí, sešli se radní včetně starosty a místostarosty v roce 2015 na 4 setkáních s občany. Setkání byla podnětná, hojně navštěvovaná a ve všech případech velmi přínosná. Vedení města obyvatele jednotlivých městských částí informovalo o plánovaných akcích a zároveň jsme si vyslechli pohledy jednotlivých občanů a některé pak zapracovali do plánu
či projektů. Protože se tato setkání setká s velkým zájmem, budeme v nich pokračovat. Vážení a milí spoluobčané, přátelé, do nového roku 2016 vám všem přeji hodně zdraví, hodně pozitivní energie na překonávání překážek, které nás zcela určitě potkají, dále pak, aby nescházelo štěstí, láska a porozumění našich nejbližších. Vykročíme proto do nového roku rázně a tou pravou nohou a udělejme vše proto, aby se nám všem žilo v našem krásném městě dobře.